Dobrý den, Oko kosmosu je na dalším literárním výletu. Tentokrát se jdeme podívat na setkání s izraelskou spisovatelkou Alonou Kimchi, která tady v Café Exil v Praze bude uvádět svoji právě česky vydanou knížku Plačící Zuzana. על המדבר עולה לאט לאט נדרך אל המחר מלהרגיש כמעט הילד בתוכי הולך לי לאיבור עכשיו זה אמיתי ערב שפה בגור, עוצם את העיניים, שוכח את כולם, אני חובק את השם. Dobrý večer, vítám vás jménem nakladatelství Garamond v naší literární kavárně Café Exil a rád bych vám dneska představil izraelskou spisovatelku Alonu Kimchi, které jsme teď vydali její nejslavnější román, přeložený do 14 jazyků, který se jmenuje Plačící Zuzana. It's a book about, in many senses, it's a book about redemption through art. And it's also about friendship and about women, about a woman whose muse is a man, yeah, a beautiful man. So it's about a beautiful man who can serve as a muse and as inspiration for art, for creating art, and it's a book about love as well in a way, and it's a book about mothers and daughters, and that's about it. בכיתי על זה שאני בחיים לא יושב במטוס ליד האורח, לא ליד החלון ולא במעבר. ובכיתי על זה שאני לבנה וכפופה וארוזה בכל הבגדים שלי, ושכבר שנים איש לא אמר לי שאני יפה, אפילו לא אמא. ובכיתי על כך שאבא היה מקלח אותי, אפילו בגיל 8, כשכבר הייתי גדולה, והיינו צוחקים ושרים, ואמא הייתה צועקת עליו, זה לא ייתכן, אברהם, היא כבר גדולה, בסוף יהיה לה תסביך אדיפוס. ואבא היה מקציף את השמפו בשיער שלי לענן ענקי וצועק לה בחזרה. אדיפוס, שמדיפוס, העיקר שהוא תאהב את אבא. Byl to pláč, který měl tolik důvodů, že se mi podařilo identifikovat jenom část z nich. Ta druhá neidentifikovatelná část sem tam jenom probleskla, odhalujíc další srdcervoucí detail, až jsem sama nechápala, jaký důvod předcházel jinému a brečela jsem kvůli všemu komplet, jak by řekl Arman, bez chronologického pořádku a souslednosti, anebo jakékoliv jiné hierarchie a jenom temný cit, což je smutek, což je lítost, což je nekonečný stesk, spojoval všechny tyhle důvody dohromady, dělal z nich soudržnou mozaiku, kousky jednoho celku, střežil moje vědomí, aby se nerozervalo na kusy šílenství. Brečela jsem kvůli tomu, že nebudu nikdy sedět v letadle vedle hosta, ani u okýnka, ani v uličce. A brečela jsem kvůli tomu, že jsem bledá a schrbená a zabalená do svých šatů a že mi už roky nikdo neřekl, že jsem hezká, dokonce ani matka ne. A brečela jsem kvůli tomu, že mě otec sprchoval dokonce ještě, když mi bylo 8, když už jsem byla velká a smáli jsme se a zpívali a matka na něj křičela. To nejde, Avrame, už je veliká, nakonec bude mít Oidipův komplex. A otec napěnil šampon v mých vlasech do obrovského mraku a křičel na ní zpátky. Oidipus, ne Oidipus, hlavně, že bude mít tatínka ráda. A vrčela jsem kvůli tomu, jak nás, když jsme byli v 6. třídě, rodiče Dity Vardimonové načapali, že kouříme a nedovolili jí, aby se mnou kamarádila. A já si byla jistá, že nás od sebe roztrhli násilím jako nějakého Romea a Julie a o přestávkách jsem k ní vysílala tajné signály, až jsem jednoho dne nemohla dál a počkala na ní schovaná za popelnicemi, aby mě její rodiče neviděli, až se vrátí z hodiny klavíru a pak na ní skočila. Dity, pojď, utečeme, popovídáme si. Ale ona řekla, že nechce, že teď chodí na lidové tance a na kroužek pracující a studující mládeže a že má pocit, že se mnou to nebyla ona s těmi cigaretami a tím vším, ale teď je to opravdu ona a že se mnou nekamarádí, protože nechce, vůbec ne proto, že by to nechtěli její rodiče.
A brečela jsem kvůli tomu, že když byl otec nemocný a zloduch Michael, o kterém se říkalo, že se z něj nakonec stal narkoman, stával jenom několik domů od toho našeho. A když jsem procházela okolo něj, začal onanovat a já nevěděla, komu bych si měla postěžovat, protože otec byl slabý a my ho nesměli znepokojovat. A brečela jsem kvůli tomu, jak mě jednou v létě poslali do kibucu a kibucnici se na mě dívali, když jsem vcházela do jídelny, protože jsem měla sandály ze stříbrné sítě, které mi matka koupila v Neveša Anan a jim to bylo k smíchu. A brečela jsem kvůli tomu, jak jsme kdysi ještě před intifádou na výletě do Jeruzaléma viděli vojáky pohraniční stráže zatýkat arabského mladíka u damašské brány. A on tam stál s rukama za hlavou, než ho strčili do auta. A lidé dál chodili okolo a smáli se a mluvili spolu. Přelétli po něm náhodným pohledem, jako by to byl pouliční prodavač mandlové vody nebo něčeho ještě banálnějšího a úplně nezajímavého. A já se mu pokoušela dívat do očí, aby viděl, že jsem ta dobrá, že jsem s ním, ale jeho pohled mi nenávistně přejel po tváři a já se styděla jako nikdy v životě. A brečela jsem kvůli tomu, jak tenkrát, když jsem byla s matkou a Nechamou v Tel Avivu a společně s velkou skupinou kolem jdoucích jsme stáli a poslouchali párek pouličních zpěváků s kytarou, mladého muže a ženu z ciziny. Vyšel majitel obchodu s oblečením, který byl vedle a chtěl je vyhnat. A já jsem se do toho vložila a snažila jsem se je chránit. A on mi řekl, sklapni kurvo. A nikdo z těch lidí, co stáli okolo, nic neřekl. A brečela jsem kvůli tomu, jak mě otec vždycky bránil před matkou a dokonce i před učitelkami, když jsem mluvila při hodinách nebo byla líná. Vždycky stál za mnou, když jsem se hádala s kamarádkami, dokonce i když jsem neměla pravdu a ne jako matka, která vždycky chtěla pochopit i druhou stranu. A brečela jsem kvůli tomu, jak jsme v sobotu chodili, otec, matka a já na zmrzlinu do centra, když jsme byli rodina a já nebyla tak vadná. A brečela jsem kvůli tomu, že se mi nepodařilo udržet si v sobě dokonce ani kousek z té síly, kterou jsem měla, když byl otec ještě naživu, ten pocit, že mě někdo ochraňuje, schopnost čelit světu. A brečela jsem kvůli matčiným vrázčitým prsům s kapkou zmrzliny stékající do drážky mezi nimi. A brečela jsem kvůli tomu, že brečím jak postižená a nemůžu přestat a host mě vidí takhle ubohou, je to ale ponižující ubohost, sebelítosti, ne vznešená ubohost jako chudoba nebo truchlení. A brečela jsem ze setrvačnosti, unavená z pokusů pláč překonat, vrhla sebe samu do tohoto citového víru a nechávala se jí bez vůle unášet, bez boje, pasivní, uslzená a mátožná.